lidem v této zemi. Dnes vám chci spíše sdělit, proč kandiduji. Tak, který nebude ani vítač, ani kývač. Který nebude vítat na jedné straně migrační kvóty, ani kývat mocnostem z východu. Který se na rozdíl od obou hlavních favoritů nebude schovávat a chtít se promlčet do druhého kola volby. A tím myslím všechny lidi. Jak už řekl Jiří, jsem schopen hranic, pokud to bude nezbytně potřeba. Je to otázka bezpečí lidí. Aby se cítili bezpečně na ulicích, aby se nemuseli bát pouštět děti ven. V Bruselu a říct například ne povinným kvótám, ale také silnou a rovnocenou proti. Já jsem opravdu pitomec, já se omlouvám.